Dobrý den, Daniel Veselý, zahraničně politický analytik Českého rozhlasu a Britských listů, nedávno navštívil Kurdistán a přinesl si odtamtud celou řadu autentických zážitků a zkušeností. Co je, pane Veselý, nejdůležitějším vaším poznatkem z vaší cesty do Kurdistánu? Tak já už jsem o tom psal, ten můj zážitek tentokrát od vlastně předešlých cest na Blízký východ, které jsou vždycky bohužel, nejsou dlouhodobé, třeba 14 dní nebo tak, takže můžu poskytnout pouze vhled, byl takový, že jsem se teďka střetl s autentickou nevraživostí vlastně mezi tamními etniky, které jsou způsobeny samozřejmě tím chaosem, který tam byl, především v důsledku bojů s Islámským státem, tedy Daješem, budu říkat. Řekněte ještě přesně, kde jste byl, protože to je možná důležité. My jsme vlastně navštívili, já bych to upřesnil, no, ten Kurdistán je takový zvláštní pojem. My jsme byli jak v tureckém Kurdistánu, teda pár dní, tak v iráckém Kurdistánu. Ten rozdíl tam je, že Kurdové jsou jeden z nejpočetnějších národů vlastně na světě, který nemá vlastní stát početí. Kolik jich je dohromady? Asi 70-60 milionů, přesně nevím, třeba nejvíc jich je v Turecku, jo, tam asi 20 milionů. V tom iráckém Kurdistánu, který je vlastně menší než Česká republika, kde jsme trávili nejvíc času, žije necelých asi 5 milionů lidí, většinou Kurdů. Nicméně, to je zajímavé třeba pro českou veřejnost, zde je asi 1 milion 200 tisíc vnitřních uprchlíků, především jezídů, což jsou vlastně, to je taková náboženská skupina. To jsou křesťané, ne? To nejsou právě křesťané. Aha. To je právě taková zvláštní náboženská skupina, která vlastně uznává základní živly, jako země, voda, vzduch, vítr. Aha. A to náboženství se vlastně koncipuje jak z křesťanství, tak i z islámu, pak zoroastrismu. Aha. A oni se vlastně stali, víme velice dobře, obětí těch zvěrstev Daeše v okolí Sinjaru. Tam jsem teda nebyl, protože my jsme byli pouze v iráckém Kurdistánu, kde existuje jistá autonomie vlastně od roku 92 a kde v loni bylo potlačeno Bagdádem centrální vládou, tedy nezávislé, nebo referendum o nezávislosti iráckého Kurdistánu, které nemělo být závazné, nicméně irácký Kurdistán je vlastně jediný region, kde žijí Kurdové, který má vlastně autonomii, na rozdíl od Iránu, kde žijou Kurdové, od Turecka a Sýrie, když v Sýrii měli taky. Nicméně dnes je tam problém s tím, že čelí vlastně turecké okupaci a invazi, která vlastně znemožňuje nějakým způsobem, aby tam měli nějakou větší autonomii, jako třeba ti lidé v Iráku. Pokud bych měl pokračovat, tak ty rozpory se týkají toho, že já jsem třeba navštívil uprchlický tábor Kabarto, kde žije 17 000 jezídů převážně. Strávili jsme tam noc a opravdu bych každému asi doporučoval strávit někdy noc v klasickém uprchlickém táboře na Blízkém východě, kde jsou vlastně velké stany, kde ty lidé žijí, mají tam prostě vaří tam, prostě spí tam, mají tam jeden záchod, já nevím, třeba na 10 lidí. Někteří z nich si třeba otevřeli obchůdky, žijí ale za ostnatým drátem, nicméně mohou opustit třeba ten tábor a je zajímavé, že třeba ty jezidské tábory, tam jsou kousek třeba hospody, jako když se žijete i pivo, takže ty lidi, kteří si to můžou dovolit, tam můžou jít třeba do hospody, ale žijí prostě pořád za tím ostatným drátem a v podstatě jsou tam vlastně od toho roku 2014, kdy byla ta, kdy byly ty masakry v okolo Sinjaru. A řada z nich prostě nemá výhled do budoucna. Já jsem mluvil třeba s lidmi, kteří jsou vystudovaní, ať už to bylo farmaceut, nebo člověk, který studuje techniku. A ti chtějí samozřejmě, nejvíce by se chtěli vrátit domů, co jsem s tím mluvil. To je zvláštní jako takový risk. To jsem měl takovou stejnou zkušenost i v Libanonu. Myslíte si, že je to překvapivé? Já si myslím, každý by se chtěl vrátit domů, kdyby mohl. Já si myslím, že jako v kontextu, dejme tomu té české debaty o uprchlické krizi, která je úplně nesmyslná a blbá. Je to to, že ti lidé opravdu speciálně na Blízkém východě jsou velice spjatí s tou svojí půdou, ať už o Palestincích nebo dalších. Nicméně někteří samozřejmě, taky jsem se tam setkal s někým, kdo říkal, jak se dostanu do Evropy, co všechno k tomu potřebuju, ale to byla jako menšina lidí, jakože chtějí prostě žít lépe samozřejmě, což si myslím, že je naprosto základní lidské právo. Nicméně většina lidí chce samozřejmě domů. Ale v tom Sinjaru jsou strašně velké problémy v tom, že tam operují jak třeba pro iránské milice Haždý Šábí, které údajně rekvírují humanitární pomoc. Je tam také nebezpečí ze strany
Turecka, které bombarduje pozice vlastně strany kurdských pracujících, které vlastně Západ a Turecko považuje za teroristickou organizaci. A je to teroristická organizace? Já osobně si myslím, že spáchala samozřejmě nějaké teroristické činy, ale nicméně dnes tam existuje frakce takových těch mladých rozňahovaných mužů, jako když bych to srovnal třeba s tou starou Irou a pak tou jakoby provizorní, tou novou Irou, která provádí nějaké ty teroristické operace třeba v Ankaře nebo v Istanbulu. Ale ona je to prý docela autoritářská organizace a oni třeba vyhánějí, deportují do exilu politiky, s kterými nesouhlasí. Je tam pravda, že vlastně tam na tom Blízkém východě, co mám aspoň na ty zkušenosti a co od těch ostatních zdrojů jsem slyšel, tak tam není čistá žádná strana. Ani Kurdové, kteří sice nespáchali ty válečné zločiny, jak jim přisuzovala Amnesty International, jak jsem se dozvěděl posléze, byť nikdy nepostupovali úplně čistě v tom, myslím, v tom syrském Kurdistánu. Ale jde o to, že pokud se vrátím k těm tureckým PKK, tak ti čelí opravdu docela brutální kampani už z turecké strany vlastně od roku 84. Nikdo neví, co se tam dělo v 90. letech. Jako tam byla v podstatě stejná vyhlazovací kampaň, jako byla v iráckém Kurdistánu, kde desítky tisíc lidí zahonilo, 3 000 vesnic zničeno. A bylo to především s vojenskou pomocí Clintonovy administrativy. Tyhle ty věci se neví, protože nejsou moc populární, si myslím. A doteďka, když procházíte ulice toho Diyarbakiru, což je zase turecký Kurdistán, který je historické centrum těch tureckých Kurdů, vidíte tam policejní přítomnost, obrněná vozidla. Zrovna v té době, kdy jsme tam byli, tak tam byl na návštěvě Erdogan. Nikdy nebyla ani stopa po kurdských nápisech. Jo, takže ona doteďka tam probíhá vlastně takový konflikt nízké intenzity, který má pár tisíc obětí už vlastně od roku 2015, kdy se zhroutila ta dohoda. Takže ty problémy jsou jak v tom tureckém Kurdistánu, tak v tom iráckém. Byť v tom iráckém nejsou tak velké, aspoň pokud teda vím, tam samozřejmě mezi sebou soupeří ty dvě politické hlavní strany, ta Barzányho demokratická strana a pak Vlastenecká unie. Nicméně, co se týče třeba bezpečnosti, tak kromě četných checkpointů, což je taková klasika, si myslím, že tam od místních rozhodně nehrozilo žádné nebezpečí. To nebezpečí hrozilo právě zvnějšku, tím, že jsme třeba museli zrušit túru v horách nebo návštěvu jedné jeskyně, protože jsme dostali avízo i vlastně od kontaktů, které jsme tam měli, že tam útočí turecká armáda, bombarduje ty pozice PKK a byli tam i nějací mrtví civilisté, takže to bylo asi jediné ohrožení, které tam bylo, což mě přišlo trošku paradoxní, že mi hrozí ohrožení od členského státu NATO a nikoliv od nějaké rozbrojené organizace. Vy jste říkal, že nejdůležitějším nebo nejdůležitější věcí, která vás nejvíc ohromila, bylo, jak se tam ty lidi nenávidí. Proč se tak nenávidí? Co je toho důvodem? Historie vraždění vzájemného? Nebo třeba šlo o ty jezídy především, kteří opravdu z té strany Arabů čelili během těch 100 let asi nějakým prostě opravdu brutálním represím. Ale já si osobně myslím, že ta nevraživost je vždy zneužita nějakou politickou či náboženskou institucí, která je rozmíchávána. Že já mám zkušenost právě s Araby a jsou naprosto velice příjemní lidé. A já jsem prostě nemohl uvěřit tomu, že by jen tak z ničeho prostě začali ty jezidy prostě masakrovat a tohle. Já si osobně myslím, a taky jsem s tím byl i konfrontován, že to právě zneužívají nějaký ty političtí lídři ke své vlastní agendě, kteří rozmíchávají tu asi přirozenou nevraživost, která funguje no tak mezi jistými etniky. U toho Islámského státu to bylo asi logické, protože ten vraždil kohokoliv, kdo neodpovídal jeho extremistické ideologii. No že? Právě oni, si právě někteří z nich, ne všichni samozřejmě, mysleli, že ti sunniští Arabové, kteří žijí vlastně v oblasti toho Sinjáru, že mají vlastně blízko k té ideologii. Ale ono je potřeba vidět, proč k ní měli blízko a proč někteří z nich se přidali. Tak bojovníků bylo asi 20 tisíc, jako nejvíc se říká Islámského státu. Proč no a to je zajímavá otázka, do jaké míry mají sunničtí muslimové blízko k Islámskému státu nebo ho podporují? Já si myslím, a není to jenom můj názor, že je to vlastně tím, že ta šítská vláda, která je v Bagdádu vlastně, nějakým způsobem ignorovala potřeby těch obyčejných sunitů. Neříkám, že by je přímo nějak jako opravdu brutálně utlačovala, to ne. Ale oni v podstatě, někteří z nich, zpočátku ten islámský nebo ten Daesh vítali, že jim třeba nabídne lepší prostě
pracovní podmínky, bezpečí a cokoliv. Jako protikladnou moc, jako protikladnou moc autoritářskému šítskému bagdádskému režimu, který podporoval jenom šíty. Ano. A v reakci na předchozí sarámovský režim, který byl sunnitský. Přesně tak. Ano. A taky je to samozřejmě spojeno s tou americkou invazí, která tu země v podstatě devastovala a rozložila ty instituce. Oni Američani bohužel opravdu měli asi po té válce trvat na tom, aby to zacházení s těmi sunity bylo rovné jako s těmi šiity, čímž se na to přesně, asi zadělali. Pokud vyhodíte 250 tisíc lidí z armády a z policejních sborů a nemají co dělat, tak samozřejmě se radikalizují. Takže já si osobně myslím, že samozřejmě někteří z těch sunitů najednou získali pocit, že se o ně někdo zajímá a že někdo jim prostě nabídne pomocnou ruku, ale záhy samozřejmě zjistili, že se dostali prostě do rukou prostě naprosto vražedných šílenců. Jo. Někteří se k něm přidali, někteří ne. Ale já osobně si myslím, že podívejte se, jak to vypadalo v Jugoslávii. Když se prostě sousedé začali mezi sebou vraždit, vesnici, když byly zneužity ty nacionalistické nálady právě z politických pozic. Takže si myslím, že toho samozřejmě se strašně musíme bát i ve střední Evropě, protože politikové vis Orbán a potom různí čeští politikové, kteří se je snaží napodobovat v jejich spektakulární vítězství v nedávných volbách, tak ti budou se snažit populisticky vybičovávat lidi k různým nesmyslům, jenom proto, aby posílili svou moc. Takže je velmi zajímavé, že o tom hovoříte, že je to vlastně všude stejné, jen možná na tom Blízkém východě extremističtější. No a tady jde o to, že právě my se na to díváme jako na takovou jakoby homogenní hmotu na ten Blízký východ, že prostě vidíme ty Araby, kteří se mezi sebou melou a já vždycky získávám pocit, že samozřejmě existují ty vnitřní problémy. To samé, když jsem byl třeba ve Rwandě, kde bylo obrovské vraždění vlastně před těmi 25 lety, 24 lety a že vždycky je to rozmícháváno zvnější taky, jo. Ať už je to třeba občanská válka v Libanonu a tohle. A já si osobně myslím, že naše povinnost je, abychom opravdu nějakým způsobem tam neintervenovali vojensky. Jako to je základní věc. Ty problémy tam samozřejmě budou vždycky mezi těma lidma, ale to je, u nás jsou taky samozřejmě problémy. Všude jsou problémy a ti lidé nějak řeší. Může tady být nějaký konflikt, třeba vojenský nebo něco, ale jak bychom se koukali na to, kdyby nás napadl třeba Irán nebo někdo takový, jako, a který by chtěl zde zavádět svoji verzi Iránu, islámu nebo prostě politiku. Někomu z nás by se to samozřejmě nelíbil, takže já osobně si myslím, že to je sice pravda, ale na druhé straně lze namítnout. Já vím, že ty humanitární intervence jsou zdiskreditovány právě od Iráku a v důsledku toho, že ta intervence byla zdiskreditována, tak se teda nedělá nic a je tady ten problém. Dostáváme se oklikou velmi stručně k té Sýrii, že otázkou skutečně je, jestli opravdu byla rozumná ta strategie, to, co původně byla demokratická revoluce v tom roce 2010-2011 v té Syrii, absolutně nepodpořit, protože všechny extremistické strany islamistické dostaly podporu z nejrůznějších regionálních hráčů, jenom ti demokraté ne, a jestli to není obrovská věna západu, protože potom všichni zůstali v nečinnosti před tím Asadovým vražděním. Dobře, ale podívejte se, kdo podporoval vlastně ty islamské extremisty v Afghánistánu proti Rusům. No samozřejmě. Tohle je takový vzorec. Ale takže, to je pravda, ale to, jako to bylo dávno. Ano, samozřejmě. My jsme opravdu nepodpořili tu demokratickou opozici, která už je nyní naprosto zadupána do země v Syrii. A už v roce 2012-2013 píše o tom Guardian, tam byli na koni džihadisti, protože oni byli nejlepší v tom boji. My jsme se snažili to Asada svrhnout, tak jsme tam posílali zbraně, naši spojenci nebo spojenci západu, Katar, Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty. A víme, že ty zbraně skončily v rukou těch džihadistů, kteří se podíleli na tom konfliktu. Takže Západ neseděl v nečinnosti. Západ koordinoval transfer zbraní do rukou těch rebelů, které nakonec skončily většinou v rukou džihadistů. Takže no ale zjevně jako když si Obama umyl ruce nad tím chemickým útokem v tom roce 2013, nebo kdy to bylo, tak to byl taky docela zajímavý, prostě zajímavá. Ano, samozřejmě CIA tam přítomná je, nějaký američtí vojáci tam teda samozřejmě jsou, ale otázka je, jestli opravdu, je to otázka, kterou tady nevyřešíme, budeme muset pomalinku končit. Jsem velmi rád, že jste v tomto rozhovoru poskytl informace o tom, jak to tam ve skutečnosti je, kdybyste dvěma, třema větama měl shrnout svou zkušenost, kromě šokujícího zjištění, že se navzájem nenávidí.
Jak, co byste řekl? Ono to nenávist, abych to ještě jako shrnul, ta nenávist není samozřejmě tak velká, aby tam prostě ty lidé nefungovali. Já si osobně myslím, že tam panuje obrovská naděje, že se ty věci změní k lepšímu, konkrétně v tom iráckém Kurdistánu, a že tam ti lidé opravdu budou mít větší pravomoci. Ale obávám se, že geopolitická realita to neumožní. Děkuju vám. Naschledanou. Naschledanou.